Učitelé a studenti připravují žalobu na ministerstvo školství. Důvodem jsou státní maturity, které jsou podle kritiků neobjektivní. Asociace krajů také vyzývá ministra Dobeše, aby zveřejnil kompletní výsledky státních maturit, včetně škol, které propadly. Ministr školství to ale razantně odmítá. 20 tun kafilerního tuku dnes ráno zablokovalo dopravu přímo v centru Ústí nad Labem. Na jedné z klíčových křižovatek se totiž převrátila cisterna, která tuk převážela. Klouzající hmota pak potrápila hlavně hasiče, kteří odstraňovali. Rumunsko žije sexuálním skandálem, který se odehrál na fakultě ekonomie ve městě Cluj. Jeden z vyučujících, profesor matematiky a statistiky, tam sexuálně obtěžoval studentku. Ta ho přitom natočila. Vedení univerzity už celý případ prošetřuje. Při seskoku v Chotěboři na Havlíčkobrodsku se velmi vážně zranil 49-letý parašutista. Muž po převozu do nemocnice svým zraněním podlehl.